Dobrý den, v dnešním videu si ukážeme cvičení vhodná po totální endoprotéze kyčelního a kolenního kloubu. Každý cvik je vhodné opakovat 6 až 8krát. V tomto videu si ukážeme sérii cviků, kdy sedíme na židli. Prvním cvikem je propínáme špičky a stavíme se na paty. Propínáme střídavě dolní končetiny v kolenou, přitahujeme špičku. Vezmeme si overball, dáme si mezi kolena a budeme do něj tlačit oběma nohama. Pokud jste po operaci kyčelního kloubu, je nutné si hlídat, aby kolena byla níž než kyčle. Poté můžeme střídavě zvedat jednu nohu a druhou. Overball si dáme pod chodidlo a natahujeme nohu směrem vpřed a krčíme směrem vzad. Propínáme nohu v koleni, položíme na patu, zatlačíme patu do podložky, povolíme a krčíme až do mírného tahu v koleni.